Pojďme se podívat na čtyři vlastnosti, které nám u formulářů můžou přijít vhod. Já jsem vám je sem vypsal, to znamená je to read only, autofocus, disabled a required. Jdem na to. To znamená, když si třeba vezmu tenhle ten první input, což je tohleto křestní jméno, víte, že do něj normálně můžu psát, ale můžu ho kdykoliv nastavit jako read only. To znamená pouze tu vlastnost takhle napíšete do kódu, není tam žádný read only rovná se nebo něco podobného, jenom read only. A všimněte si, co to udělá. V tuhletu chvíli já do něj nemůžu vůbec psát. Je prostě určený pouze ke čtení. Často se to dělá ve spojení třeba s nějakou value, kdy ta value je předvyplněná, třeba nějakým textíkem. No, a vy to sice můžete označit, můžete do něj kliknout. Vidíte, že vypadá úplně stejně jako ty ostatní políčka, jenom prostě tam nemůžu psát. Jo, prostě to nejde. Takže to je read only. Rovnou, když máme read only, pojďme se podívat na to disable. Disable je vlastně podobný jako read only, jakože ho můžete jenom číst, ale disable znamená, že on i zešedne. Ono to možná nebude tak dobře vidět tady u toho rámečku, ale kdybyste se podívali na ten, třeba na ten rámeček a teď to refreshneme, tak možná vidíte, že je trochu odlišný od těch ostatních inputů, to znamená, je takový zašedlý. Takže to je disabled. Zase disabled můžete dát čemukoliv chcete, to znamená, když si to vemu a třeba bych to dal, já nevím, tady tričko zdarma, disabled, jo, vidíte tričko zdarma, zase, jo, disabled, nemůžeme s tím nic dělat, je zase zašedlé. Takže to je disabled, popřípadě tedy read only. Potom máte autofocus. Autofocus znamená, že když stránku načtete, tak kam se nastaví kurzor hned po načtení stránky. To právě proto se říká autofocus, jako automatické fokusování, automatické zaměření na to konkrétní políčko. To znamená, že když třeba bych dal autofocus sem do prvního políčka, tak se všimněte, když to načtu, jo, já ho mám tady disabled, to nechcem. Jo, tak si všimněte, že ten kurzor je nastavený rovnou sem. Jo? Nemusel jsem do něj vůbec klikat do políčka, já když tak smažu i to value. Jo, takže takhle vidíte, že když to refreshnu, tak vidíte, že ten kurzor je nastavený automaticky sem. Kdybych autofocus tady smazal a dal ho třeba tadyhle do second name, tak klidně můžu. Refreshnu a vidíte, kurzor je zase nastavený do druhého políčka, ale zpravidla se autofokus dává hned do toho prvního, protože předpokládáte, že formulář se bude vyplňovat od zhora dolů, od prvního do posledního políčka. Super, takže to je autofokus, fajn. No a ještě tady máme required. Required znamená, že když dáte odeslat, tak které z těch políček jsou takzvaně povinná políčka. S tím jste se už určitě setkali u formulářů. To znamená, když něco, třeba password, nastavím na required, tak ono, když to refreshnete, tak vidíte, že u toho hesla jakoby nic nesvítí, není tam nic speciálně vidět na té stránce, ale tady, když bychom dali odeslat, tak to heslo prostě bude vyžadováno, pokud nebude vyplněno. Ano? Takže, jo, když dám odeslat, vyplňte prosím toto pole. Ano? Takže vidíte, že opravdu required nám funguje. Takže když si dám required, já nevím, ještě třeba hidden asi ne. Required. Je tady napíšu required, ale já teda jsem vždycky našel required na internetu. No, tak vidíte, jo, musíme když to vyplníme. No, tak to ještě chce i vaše zpráva, protože zase je to required. OK, super. Takže máme tyhle ty čtyři možnosti. Takže jenom to ještě projdeme. Read only, když je to jenom ke čtení, ale normálně je vidět, má normálně klasický design, ten váš, to vaše políčko nebo zachrtávací boxík. Disabled je, když je zašedlé, ještě k tomu autofocus, nastavení kurzoru, po refreshnutí stránky do určitého políčka a required jsou povinná políčka formuláře, které můžete tímhle způsobem označit. A když označíte required, tak při odeslání to bude kontrolovat, jestli opravdu jsou ta políčka vyplněná.